těch nejtemnějších koutech Londýna, kam sotva dopadne záře po uličních lamp, koluje už od 15. století jedna děsivá legenda. Je to příběh o Sweeneym Toddovi, holiči z pekla. Své zákazníky usadil do křesla a jen o okamžik později jim jediným rychlým tahem břitvy podřízl hrdlo. Propadliště v podlaze je poslalo přímo do sklepení, jenže smrt byla v tomhle krvavém divadle teprve začátek. Jeho parťačka paní Lovetová měla pro ty mrtvoly docela jiné kulinářské využití. Lidské maso mlela a servírovala ho nic netušícím hostům ve svých vyhlášených masových bocháncích. Tahle zvrácená spolupráce holiče a pekařky proměnila obyčejný podnik v továrnu na smrt a Londýňanům nahnala takový strach, že se báli kdekoliv ve městě najíst. Kdo byl ale Sweeney Todd doopravdy? Krvežíznivý sériový vrah nebo jen přízrak zrozený z městských drbů? Dneska v noci kašleme na cenzuru a zkusíme vykopat pravdu o chlapovi, který žil v obětí šílenství. Často se mě v komentářích ptáte na názvy filmů, ze kterých vidíte ukázky. Bohužel pravidla YouTube jsou neúprosná a spoustu věcí vám tady prostě napřímo ukázat nemůžu. Takže kompletní seznam filmů a taky ty drsnější záběry, co by tady neprošly, házím k sobě na Telegram. Odkaz máte v popisku videa. Kdybyste Telegram neměli, napište do komentářů a já vám ty názvy pošlu ručně. Ale zpátky k našemu hrdinovi. Sweeney Todd přišel na svět 26. října roku 1756. Narodil se ve Stepney, v londýnských slumech. Bylo to doslova peklo na zemi, plné bídy a všudy přítomných nemocí. Jeho matka, teprve 20letá Tkadlena Hedvábí, utrpěla při porodu tak těžká zranění, že už nikdy nemohla mít další děti. Otec, stejně jako většina tkalců v té čtvrti, utápěl žal v chlastu. Doma měli hluboko do kapsy a vládlo tam jen násilí a nekonečné hádky. Malej Todd musel neustále přihlížet domácím válkám a často sám sloužil jako hromosvod pro frustraci svých rodičů. Když utíkal před tím peklem doma, hledal útočiště na místě, které bylo stejně děsivé, ve stínu ponurého londýnského Toweru. Pro kluka z ulice to byla drsná škola života. Rychle pochopil, že pravdu má ten, kdo umí dát větší ránu. Tower byl v té době chaotickou směsicí vězení, muzea a zvěřince. Ve lví věži nedrželi jen královské šelmy, ale taky levharty, medvědy a vlky. Strážní je pro zábavu dráždili dlouhými tyčemi, aby za pár drobných ukázali čumilům zuřivost divoké zvěře. Todd na to, stejně jako ostatní chudé děti, zíral s otevřenou pusou. Jenže zvířata nebyla to hlavní, co ho zajímalo. Mnohem víc ho fascinovaly mučicí nástroje vystavené na oděv veřejnosti. Bachaři turistům se sadistickou rozkoší líčili, jak ty stroje lámou lidem kosti, a historky si ještě přibarvovali, aby vyvolali mrazení v zádech. Pro dav to byla levná zábava, ale Todd se na to díval úplně jinak. Chladnokrevně zkoumal mechanismy, pamatoval si, pod jakým úhlem praskají kosti a jak vypadá doživotní zmrzačení. Kdo ví, možná právě tehdy se mu v hlavě zrodil plán té ďábelské mašinérie, kterou si o léta později nechal namontovat do vlastního krámu. V zimě roku 1768, když mu bylo 12, uhodili mrazy století. Uhlí bylo vzácné zboží a nezaměstnaní rodiče utratili poslední peníze za kořálku, zatímco šíleli hlady a zimou. Jednoho rána se Todd probudil do prázdného domu. Nejspíš někde umrzli v průjezdu, nebo se prostě upili k smrti. Stejně jako tisíce dalších v té době nejspíš skončili v masovém hrobě pro bezejmenné chudáky. Sirotka Todda se ujal zbrojíř John Crook a naučil ho brousit ocel a vyrábět nástroje. Jenže v roce 1770 jako 14letý kluk Todd kradl. Chytili ho a vyfasoval 5 let v neblaze proslulé věznici Newgate. Byla to skutečná předsíň pekla. Špinavé, vlhké kopky, kde vedle sebe hnili drobní zlodějíčci a ti nejhorší vrazi. Osud mu tam ale přihrál do cesty starého trestance, který býval holičem. Když mu Todd pomáhal, našel v tom svoje životní poslání. Když v roce 1775 vylezl ven,
bylo mu 19, řemeslo měl v malíku a kriminál mu proměnil srdce v kámen. Ze začátku neměl vlastní krám, potuloval se jako lazebník a naháněl zákazníky přímo na ulicích a tržištích. Boj o teritorium byl krutý, takže konkurenci likvidoval stejně efektivně břitvou jako pěstmi. Do roku 1780 našetřil dost prachu na to, aby si otevřel vlastní kšeft v okolí Hyde Park Corner. Vypadalo to, že má vyhráno, ale noc 1. prosince roku 1784 všechno změnila. Jeden opilý zákazník se začal vytahovat, jak si užil s jistou kráskou z Hamilton Street. Todovi rychle došlo, že mluví o jeho ženské. Chytil ho amok a bez přemýšlení podřízl chlapovi hrdlo. Tělo schoval, krám nechal krámem a zmizel ve tmě. Teprve v roce 1785, když se potom slehla zem, otevřel nový podnik na Fleet Street číslo 186. Hned vedle kostela svatého Dunstana v černém odpudivém baráku. Noviny v 19. století psaly, že to holičství vypadalo jako pobočka samotného pekla. Fasáda zanesená bahnem, okna tak špinavá, že skrz ně nebylo vidět a nad vchodem se houpal křivý nápis Sweeney Todd. Uvnitř vládla tma, kterou rozháněly jen 2 skomírající petrolejky vrhající stíny na oprýskané zdi. Ten pajzl smrděl hnilobou. Ze stropu visely paruky, co vypadaly spíš jako skalpy, a kolem těžkého dubového křesla se táhly hnusné, rezavé fleky od zaschlé krve. Majitel, chlap s ksichtem bílým jako stěna a zrzavým strništěm připomínajícím oheň, lákal zákazníky na oholení za pouhou 1 penci. Mělo to ale háček. Někteří totiž zaplatili něčím mnohem cennějším než mědí. Tohle se dělo ještě předtím, než to monstrum sestrojilo svou pekelnou past, která posílala nešťastníky rovnou do hlubin. Než přišel s tím legendárním mechanismem, pracoval tenhle řezník mnohem primitivněji a brutálněji. Záznamy z Daily Courant mluví o jaru roku 1785. Nějaký venkovský kluk zrovna civěl na hodiny na kostele svatého Dunstana. Oslovil ho chlap v holičském. Byla to chyba, která ho stála krk. Běžná výměna slov se okamžitě zvrhla v hádku. Holič bez mrknutí oka vytasil břitvu a jediným tahem klukovi rozřízl hrdlo. Tělo nechal válet na dlažbě jako kus odpadu. Vrah zmizel v uličce hned vedle svého krámu. I když všechno ukazovalo na Todda, nikdo ho ani nevyslechl. Paranoja? Kde pak? Tehdejší realita. Chvíli na to se beze stopy vypařil ševcovský učeň. Šel si jen nechat zkrátit vlasy a už se nikdy neukázal. Ševcova dcera, Arabela Wilmotová, později vzpomínala, že její otec vypsal odměnu za jakoukoliv informaci o tom klukovi. Po mladíkovi se slehla zem a Todd, jaké překvapení, všechno popřel. Právě tehdy poprvé ucítil vůni skutečného zisku z vraždy. Kluk totiž nesl peníze pro mistra, které samozřejmě skončily v kapse řezníka. Dalším na řadě byl lichvář Joseph Hansberry. Krátce po návštěvě holičství našli lichváře tuhého v jeho vlastní kanceláři na ulici Strand. Krk měl rozšklebený od ucha k uchu. Úřady nad tím mávly rukou. Uzavřeli to jako práci nějakého šílence a dál se v tom nešťourali. Stejně dopadl kupec Rubin Marney. Podřízli ho přímo v jeho obchodě. Ale vrchol sadismu předvedl Todd na Tonym Tongovi, drobném zlodějíčkovi, kterého potkal v hospodě. Když našli Tongovo tělo, byl to masakr. Lebku měl rozmlácenou na kaši, páteř přelomená vejpůl, hrdlo podříznuté. A výsledek? 0. Nikdo pro vyšetření nehnul ani prstem. Tong neměl nikoho, kdo by se domáhal spravedlnosti. Vítejte v Londýně za časů Sweeneyho Todda. Bylo to město, kde mohli sérioví vrazi lovit lidi celá léta bez trestu. A ne proto, že by to byli nějací zločinečtí géniové. Londýn hnil zevnitř. Spravedlnost byla jen prázdný pojem a bezpečí záviselo čistě na náhodě, ne na strážcích zákona. V roce 1785 pověsili 97 lidí. Mezi nimi 9letou holku za rozbité okno a tátu 8 dětí, co ukradl bochník chleba.
Zatímco věšeli chudáky, bestie jako Todd spaly v klidu. Policie v dnešním slova smyslu tehdy neexistovala. Na pořádek dohlížela parta budiž k ničemu, které zajímaly spíš úplatky než chytání zločinců. Když viděli mrtvolu s podříznutým hrdlem, raději do hlášení napsali sebevražda v záchvatu šílenství, jen aby nemuseli nic vyšetřovat. Přelidněné slumy kolem Fleet Street byly pro bandity rájem. Labyrint smradlavých uliček dokonale skryl každý hřích. Zmizet tam po vraždě byla hračka. K tomu si připočtěte bídu a všudy přítomný chlast. Alkohol byl jediným lékem na mizerný život a zároveň prokletím londýnské spodiny. Opilecké rvačky byly na denním pořádku. Když někdo při bitce natáhl brka, nikoho to netrápilo. Lidský život neměl žádnou cenu. Ať už to byl zákazník holiče nebo bezdomovec ubitý v příkopu, úřadům to bylo fuk. Jen další bezejmenná oběť. Díky téhle apatii mohl Sweeney Todd prolévat krev celá léta. Koncem roku 1786 si ale město začalo šeptat. Na Fleet Street se šířily zvěsti o lidožrautovi, o monstru, za kterým zůstávají hromady mrtvol. Asi ne všechny zločiny měl na svědomí on, ale do téhle děsivé legendy zapadal naprosto přesně. Nakonec své vražedné řemeslo povýšil na novou úroveň. Sestrojil vynález, který se navždy zapsal do dějin kriminalistiky, otočné křeslo. Inspiroval se při návštěvě nedalekého muzea voskových figurín paní Salmonové. Tohle místo, fungující už od konce 16. století, bylo tehdejším domem hrůzy a velkou místní atrakcí. Největší poprask tam budily mechanické loutky, ze kterých dav šílel úžasem. Stačilo sešlápnout skrytý pedál a vosková čarodějnice Shiptonová se vrhla na návštěvníka nebo se rozpřáhla koštětem. Pro obyčejné lidi to byla levná zábava, ale Toddův chorý mozek v tom mechanismu uviděl dokonalý nástroj popravy. Když může páka pohnout figurínou, proč by nemohla ovládat křeslo v holičství? Tak se zrodil plán téhle ďábelské pasti. Zatažení za nenápadnou páku otočilo křeslo a poslalo klienta do temnoty. Říká se, že se stavbou mu pomáhal jeden inženýr. Toho samozřejmě Todd musel oddělat, aby tajemství neprasklo. Konstrukce stála na otočné plošině se 2 totožnými židlemi. Podlaha byla jištěná západkami napojenými na páku v zázemí. Jakmile ji řezník uvolnil, váha klientova těla roztočila propadlo. Oběť se v plné rychlosti roztříštila o kamennou dlažbu ve sklepení. Ve zlomku vteřiny se nahoře objevilo druhé prázdné křeslo. Žádný křik, žádné stopy, prostě dokonalý zločin. Padací dveře pod tím strašidelným křeslem neznamenaly vždycky okamžitý konec. Co se stalo těm smolařům, kteří ten pád náhodou přežili? V tu chvíli nastoupil na scénu Todd. Sešel dolů do sklepa a dílo zkázy dokonal břitvou. Prostě jim podřízl hrdlo. Mrtvoly obral o cennosti a pustil se do úklidu. Těla končila v propletenci chodeb, které se táhly pod kostelem svatého Dunstana. Tyhle prastaré římské ruiny představovaly naprosto ideální skrýž. Perfektní flek, kam se dali uklidit důkazy, aby na ně nikdo nečuměl. Posuňme se v čase do 80. let 19. století. Dělníci, kteří makali na demolici vedle kostela, narazili na hromadu lidských ostatků přesně v místech, kde měl Todd svůj kšeft. Skeptici nad tím jen mávli rukou. Říkali, že když jsou to kostelní sklepy, tak jde prostě jen o část starého hřbitova. V 16. století se pohřbívalo halabala, takže to nejspíš byli obyčejní lidi. Začalo se šuškat, že Sweeney Todd je jenom taková městská povídačka. A je fakt, že v policejních spisech byste zmínky o vražedném křesle hledali marně. Celou tu historku přiživovaly drby a později taky hororové romány. Pokud ale ten pekelný stroj vážně existoval, máme tu čest s jedním z nejkrvavějších psychopatů v dějinách Londýna. Jenže zůstával problém, co s tou rostoucí hromadou mrtvol. A tady přichází na scénu jeho ďábelská parťačka paní Lovetová a její pekárna. V temné uličce Bell Yard fungoval nenápadný podnik, o kterém si šuškalo celé město.
Pékli tam masové taštičky, které byly tak delikátní, že do téhle díry neváhala zajít ani smetánka. Zákazníci se ládovali o 106 a neměli ani páru, že tou tajnou ingrediencí jejich hostiny je lidské maso. Tahle hororová kuchyně byla úzce propojená s holičstvím Sweeneyho Todda. Jakmile zákazník zahučel do sklepa, z holiče se rázem stal řezník. Precizně okrajoval maso od kostí. Ty nejlepší kousky, jako srdce a játra, pečlivě balil do beden. Nepoužitelné kosti končily v kostelní kryptě, kde hnily na obrovské hromadě. Za to čerstvé maso putovalo tajnou chodbou rovnou na kuchyňské stoly v pekárně. Lovetová sice zaměstnávala pomocníky, ale běda tomu, kdo tušil pravdu. Takový chudák se okamžitě stal náplní do další várky pečiva. Minulost vdovy Lovetové je jedna velká záhada. Víme jen to, že vyrostla v Londýně. Všechno se začalo hroutit po svatbě s pekařem Joem Lovetem. Měli společný kšeft v Holbornu, ale po manželově záhadné smrti se jí ten stabilní život rozpadl pod rukama. Jako vdova se zapletla s podvodníkem, co si říkal Major Barnett. Byl to typ, co si se zákony zrovna netykal. Když ty jejich levárny praskly, musela pod rouškou noci prchnout z města. Chvíli si žila na vysoké noze jako vydržovaná milenka nějakého pracháče v Covent Garden, až jí osud nakonec přihrál do cesty Sweeneyho Todda. Todd měl tehdy na Fleet Street už vybudované jméno a slušný majlant z pochybných kšeftů. Jeho nenasytnost ale neznala mezí. Pořád bažil po dalších obětech. V chladném pohledu vypočítavé Lovetové musel poznat spřízněnou duši. Spojili je zvrácené chutě a vidina zisku. Tak se zrodilo to nejvražednější duo v kriminální historii Londýna. V té záplavě legend vyšťourali badatelé jeden případ, který působí až děsivě reálně. Jde o vraždu Thomase Shadwella, zaměstnance nemocnice svatého Bartoloměje z roku 1798. Shadwell šel jednoho deštivého podzimního dne po Fleet Street. Něco ho tehdy popadlo, aby vynechal svého stálého holiče. Místo toho vzal za kliku podniku s cedulí Sweeney Todd. Uprostřed místnosti trůnilo masivní dřevěné křeslo. Majitel mu pokynul, ať se posadí. Jakmile se zbavil pomocníka tím, že ho poslal pro rybu, zatáhl za skrytou páku. Křeslo se přetočilo a shodilo oběť přímo na kamennou podlahu. Todd zraněného dorazil a čmajznul mu zlaté hodinky. Proč zní zrovna tahle historka tak věrohodně? Za prvé, syn oběti, který dělal ve stejné nemocnici, o tom zanechal detailní zápisky. Za druhé, známý historik Montague Summers to popsal jako fakt a opíral se přitom o svědectví tehdejších obyvatel. Celé 2 roky až do zatčení toho lazebníka zůstávalo Shadwellovo zmizení nevyřešenou záhadou. Úřady se nakonec rozhoupaly, ale musíte brát v potaz, že tehdejší policie byla oproti dnešku jen špatný vtip. V polovině 18. století v Londýně neexistovalo nic, co by připomínalo současné strážce zákona. Britové brali policii jako útok na svobodu. Když vás okradli, museli jste si grázla chytit sami a soudní proces zacálovat ze svého. Tenhle chaos utnuli až 2 dost nevšední chlápci. Prvním byl plukovník de Vale. Možná to nebyl žádný svatoušek, ale lotry potíral efektivně. Štafetu po něm pak převzal slavný spisovatel Henry. Píše se rok 1749, kdy spisovatel Henry Fielding hned po vydání Toma Jonese naverboval 6 bývalých poldů. Tak vznikly Bow Street Runners, první detektivní parta v Londýně, co nejela na stálý úvazek, ale fungovala jako lovci lidí, co berou prachy za výsledky. Stačily pouhé 2 roky, aby se tahle šestka rozrostla na 80 chlapů a každý občan u nich mohl zaklepat pro pomoc úplně gratis. John Fielding, brácha zakladatele, byl hlava otevřená a z téhle bandy nadšenců vybudoval základy dnešní policie. Právě on poslal první hlídky do ulic, založil kartotéku kriminálníků a dokonce začal vydávat policejní noviny. A jsou to přesně tihle borci, kdo má na triku zatčení slavného Sweeneyho Todda.
přičemž všechno to odstartoval jeden fakt smradlavý případ. Farníci od svatého Dunstana si začali stěžovat na příšerný zápach, jako kdyby jim přímo pod podlahou hnily stovky mrtvol. Vyšetřovatelé tam naběhli, ale z začátku byli v koncích a nemohli za boha přijít na to, odkud ten smrad vane. Stopa je nakonec zavedla na Fleet Street, přímo k holiči Sweeneymu Toddovi. Šuškalo se, že lidi k němu vcházejí, ale ven už se jaksi nevracejí. Tenhle týpek už měl škraloup, kdy si ho čapli, protože jedna ženská u něj poznala přes kus opasku svého nezvěstného manžela. Tehdy se z toho vykroutil, protože chyběly důkazy, ale tentokrát si detektivové řekli, že jeho kvartír nespustí z očí. Sledovačka přinesla šokující zjištění. Viděli vejít minimálně 3 zákazníky, kteří se pak doslova vypařili. Ve stejnou chvíli vtrhla jiná úderka do sklepení kostela svatého Dunstana. V bludišti chodeb mezi starými hrobkami narazili na něco, z čeho tuhne krev v žilách, hromady čerstvých těl. Stopy po vlečení mrtvol vedly rovnou do podzemní kuchyně paní Lovettové, vyhlášené svými masovými bochánky. Pohled na místě nenechal nikoho na pochybách. Todd vraždil zákazníky a Lovettová je mlela do nádivky do pečiva. Čistý horor. Při razii u Todda doma našli skříně narvané k prasknutí cizími hadry a hromadu šperků. Iniciály na oblečení seděly se seznamem pohřešovaných, takže prokurátor měl konečně v rukou nabitou zbraň proti téhle povedené dvojičce. Lovettová ve věznici Newgate vyměkla a všechno vyklopila. Jo, jeli v tom s Toddem spolu a krmili Londýňany lidským masem. Proces s ďábelským holičem z Fleet Street se stal největší kriminální show v dějinách města. Lovettová měla být korunním svědkem obžaloby a potopit Todda výměnou za mírnější trest. Jenže těsně před soudem to zabalila a vypila v celé jed. Otázka je, kde ho splašila. Říká se, že podmázla bachaře, aby jí propašoval lahvičku schovanou v záhybech šatů. Svědek byl sice pod drnem, ale Todd stejně neměl šanci spravedlnosti utéct. Síň v Old Bailey praskala ve švech, když tam vlekli obžalovaného v těžkých řetězech. Žalobce do toho šlápnul hned z kraje vraždou Francise Thornhilla, i když to byla jen špička ledovce jeho zvěrstev. Thornhill byl prachatý chlapík, co v srpnu 1801 dorazil do Londýna s perlami za Mailand. 16 000 liber. To byl tehdy neskutečný balík. Chlap šel rovnou z přístavu na holení na Fleet Street. A to bylo naposledy, co ho někdo viděl živého. Prokuratura na tom postavila celou obžalobu a věděla proč. Měli totiž v rukávu trumf, o kterém obhajoba neměla ani páru. Než ho vytáhli, zavalili soud důkazy. U Todda se našla garderoba patřící 160 obětem. Popsali tunel spojující holičství s pekárnou a kryptu plnou mrtvol. A jako třešničku na dortu popsali mechanické křeslo, které po zatažení páky poslalo zákazníka rovnou do temnot podzemí. Když napití v sále vrcholilo, vyložil žalobce karty na stůl. Lidskou stehenní kost nalezenou ve sklepě. Soudní lékař bez váhání potvrdil, že je to kost Thornhilla a poznal ji podle unikátní stopy po zlomenině. To byl konec hry. Tenhle kousek kosti spečetil vrahův osud. Porotě stačilo 5 minut na verdikt. Todd se houpal na šibenici před věznicí Newgate. Podle tradice po hodince vizení putovalo jeho tělo na pitevní stůl chirurgů. Ironie osudu jak vyšitá. Chlap, co se živil krájením lidí, sám skončil rozkuchaný doktory ve věku 46 let. Tak zní ta legenda, co se traduje už přes 200 let. Je temná, krvavá a u piva se skvěle poslouchá. Ale co je na tom pravdy? Historici se o to hádají do krve. Jedni by dali ruku do ohně, že Todd existoval, druzí tvrdí, že je to jen další městská báchorka. Pojďme se v tom teda trochu pohrabat. Zkusíme zjistit, kde se v těch stínech minulosti krčí pravda. Je na čase proklepnout důkazy, pěkně jeden po druhém. Podívejme se na tuhle kauzu ze 2 úhlů. První verze tvrdí, že Sweeney Todd je jen temný plot lidové fantazie, který si společnost hýčká už po staletí.
jenže když odfoukneme prach ze starých archivů, začnou na nás vypadávat jména skutečných psychopatů, kteří téhle legendě dost možná stáli modelem. Tihle zvrácení hrdinové sice žili v jiné době a v jiných zemích, ale do naší skládačky zapadají s děsivou přesností jako chybějící dílky. První horké stopy vedou do Francie 15. století, kde matky strašily zlobivé děti dost drsnou ukolébavkou. Píseň vyprávěla o holiči z ulice Marmousec, který podřezával hrdla, a jeho parťákovi pekaři, co z těl vyráběl náplň do pečiva. Stačí ale přeskočit kanál La Manche a ve Skotsku narazíme na zrůdu, vedle které bledne i tenhle francouzský řezník. Hlavní roli tu hraje lidožrout Sonny Bean, postrach 15. století. Sice neoháněl břitvou v salonu, ale rodinný biznis, který rozjel se svým klanem, strčí do kapsy kdejaký moderní horor. S družkou a houfem dětí pořádali hony na pocestné a jejich maso pak nakládali a uděli do zásoby, aby měli co žvíkat celé roky. 17. století přineslo novou noční můru, tentokrát přímo v srdci Londýna za vlády Karla II. Na Drury Lane se šuškalo o kadeřnici, která vraždila zákazníky nejen pro zisk, ale i proto, aby je okradla o všechno cenné. Lidské paštiky se tu sice ještě nepodávaly, ale ikonický motiv vraha s ostrou čepelí v ruce už visel ve vzduchu. Ten nejpřesnější dvojník našeho příběhu se ale objevil v Paříži roku 1800. V ulici de la Harpe úřadoval lazebník, který pod maskou ctihodného občana skrýval tvář sériového vraha. Vyšetřovatelé zjistili, že měl tichou dohodu se sousedem pekařem, jehož výrobky měly specifickou chuť a celé město se po nich mohlo utlouct. Když to prasklo, oba skončili na popravišti a jejich dům srovnali se zemí, aby potom zlu nezbyl ani ten pověstný kámen na kameni. Tyhle případy, rozeseté v čase a prostoru, dokazují jediné: smrtící tandem holiče a pekaře děsí lidi v nočních můrách už věky. Sweeney Todd je tak dost možná jen zhmotněním všech úzkostí, které trápí obyvatele velkých anonymních metropolí. Kdyby to ale bylo takhle jednoduché, tohle video by vůbec nevzniklo. Badatelé totiž mají v rukávu pádné argumenty, že tenhle démonický kadeřník nebyl jen výmysl, ale chodil po našem světě. Jedna z prvních vážných stop vede do kroniky londýnského podsvětí, vydané v roce 1876. Todda tam vykreslili jako největší zrůdu své éry. Ale pojďme ještě hlouběji do minulosti, k roku 1844. I slavný Charles Dickens v románu Martin Chuzzlewit naráží na holiče, co své hosty mění v masovou náplň do pečiva. Jméno sice nenapsal, ale tehdejším čtenářům bylo naprosto jasné, do koho se autor strefuje. Pro většinu lidí ve viktoriánském Londýně byl to realita žádná báchorka na dobrou noc. V roce 1878 přišel do redakce jednoho plátku anonym, který popisoval šeptandu chudiny o mizejících zákaznících. Pisatel zmiňoval i nedalekou pekárnu, kde nikdy neviděli dodávku skopového a přesto měli pulty vždy plné čerstvých masových bochánků. Historik Walter George Bell šel ve své knize z roku 1912 ještě dál. Ukázal prstem na konkrétní dům u kostela svatého Dunstana a popsal i podzemní tunel, kterým se zboží dopravovalo pryč. Novináři tehdy milovali zpovědi starců, kteří přísahali na holý pupek, že si ten prokletý krám pamatují. Háček je v tom, že se tyhle zaručené zprávy objevily 60-70 let po údajných činech, kdy už lidem pletlo hlavy divadlo. Přesto tyhle zkazky odstartovaly mánii badatelů, kteří si vzali do hlavy, že existenci Sweeneya Todda dokážou stůj co stůj. Nejhlasitějším z nich byl Peter Heyning, autor knihy o údajně pravdivé historii holiče z Fleet Street. Prohrabal hory dokumentů a snažil se místo činu určit s chirurgickou přesností. Pro milovníky temných biografií je to povinná četba, ale i tady číhá past. Ačkoliv Heyning sypal důkazy z rukávu, ostatní historici, kteří se vydali po jeho stopách, odcházeli s prázdnou, protože v archivech nic nenašli. Pravda bude asi někde uprostřed.
Možná skutečně existoval holič, co měl vražedné choutky, ale teprve ulice a divadelní prkna nafoukly tuhle story do rozměrů groteskního hororu. Právě to balancování na tenké hraně mezi fakty a fikcí nás na tom tak magneticky přitahuje. Ďábel z Fleet Street by dávno zapadl prachem nebýt čichu na peníze vydavatele Edwarda Lloyda. V roce 1846, skoro půl století po údajné popravě Todda, vydal jeho časopis román Šňůra perel. Rozjezd byl nevinný, jako z červené knihovny. Todd tam byl zpočátku jen podivín, co si schovává hřebeny ve vlasech, spíš komická figurka. Jenže s každou další kapitolou začal vzduch houstnout a skutečná hrůza se drala na povrch pomalu a tiše, jako když se břitva vysune z rukávu. Přichází okamžik pravdy, kdy maska padá dolů. Chladnokrevný zabiják zatáhne za páku u svého speciálně upraveného křesla a nic netušící zákazník letí přímo do temnoty sklepení. Ale až divadelní prkna vdechla téhle městské legendě tu pravou duši. Stalo se to jen rok po vydání knižní série, přesně 1. března roku 1847. V divadle Britannia ve čtvrti Hoxton se zvedla opona a diváci o něm měli úžasem nad představením, které jim doslova vyrazilo dech. Obyčejní dělníci i úředníčci se mohli přerazit, jen aby zahlédli ty zvrácené masové bochánky, okořeněné lidskými nehty a vlasy. Mark Howard se do role Todda vžil s tak mrazivou přesvědčivostí, že mu okamžitě přišili přezdívku Ďábelský Figaro. Kritici sice ohrnovali nos a mluvili o nechutnostech, ale tržby u pokladen mluvili jasnou řečí. Davy tenhle bizarní mix hrůzy a černočerného humoru doslova hltali. Koncem 19. století už byl Sweeney Todd spolehlivou továrnou na peníze. Po úspěchu původní Šňůry perel zaplavila trh vlna napodobitelů, kteří chrlili jeden příběh o zrůdném holiči z Fleet Street za druhým. Každá další verze scénáře osekala děj, vyškrtla vedlejší postavy a z holiče udělala jen plochý symbol čirého zla. Paradoxně ani viktoriánská smetánka, včetně samotného Charlese Dickense, nedokázala téhle pokleslé zábavě odolat. Tajně se plížili do zaplivaných sálů, aby si užili trochu toho vzrušení při pohledu na krvavá jatka. Jenže v roce 1926 v éře němého filmu přišel šok. Místo hororu, u kterého tuhne krev v žilách, diváci dostali komedii. Studio New Era Films z toho udělalo frašku a atmosféru ďábelského holiče úplně překopalo. Vznikla z toho parodie, která si z celé té temné gotické legendy dělala vyloženě legraci. Verze z roku 1928 zašla v absurditě ještě dál. Všechno to vraždění se ukázalo být jen zlým snem jednoho nešikovného kadeřníka. Producenti měli možná strach ze srovnání se skutečnými monstry, jako byl kanibal Fritz Haarmann, o kterém v té době mluvila celá Evropa. Zlom nastal až v roce 1936, když se na plátně objevil Todd Slaughter. Chlápek, co tuhle roli na jevišti střihl více než 4000krát. Skutečnou revoluci ale odstartoval až dramatik Christopher Bond v roce 1974. Už měl plné zuby plochých záporáků. Z Todda udělal spíš tragického mstitele ve stylu hraběte Monte Crista než obyčejného šílence. Právě tahle verze, kde se 8 divadelních vražd proměnilo v děsivé umělecké dílo, uchvátila Stephena Sondheima. Přetavil příběh do muzikálu. Z Todda se stal muž rozervaný láskou a po boku mu stála veselá vražedkyně, co mlela lidi i s kostmi do mlýnku na maso. Premiéra 1. března roku 1979 otřásla divadelním světem v základech. Len Cariou jako Todd a Angela Lansbury v roli paní Lovetové vytvořili dvojici, mezi kterou to jiskřilo jako v elektrárně. O rok později se londýnská verze stala hitem a nejdražším muzikálem v britské historii. Co se týče filmu, snímek z roku 1970 vykreslil Todda jako magora, co si nakonec sám sáhne na život.
Za to ve filmu z roku 1998 udělal Ben Kingsley s holičem mstitele bojujícího proti systému a Joanna Lumley pojala paní Lovetovou jako chladnokrevnou biznismenku. Pokud ale hledáte psychologickou hloubku, skutečným klenotem je verze BBC z roku 2006 s Rayem Winstonem. Todd je tam obětí traumatu z dětství. Je vám ho líto, ale jeho činy jsou i tak neomluvitelné. Celosvětovou slávu tomu ale nasadil korunu až Tim Burton v roce 2007. Lidé nejdřív nad Johnnym Deppem kroutili hlavou. Nebyli si jistí, jestli tenhle podivín utáhne tu temnou, démonickou stránku role. Depp všem pochybovačům vytřel zrak a předvedl nezapomenutelný výkon, který hvězdné obsazení jen podtrhlo. Dneska už Sweeney Todd není jen postava. Je to součást britské DNA, takový jejich temný národní poklad. Za druhé světové války dostal každý voják s příjmením Todd automaticky přezdívku Sweeney a polním holičům se neříkalo jinak. Samozřejmě s pořádnou dávkou šibeničního humoru. Tenhle zvyk se vrátil i během války v Iráku, což jen dokazuje, že stín krvavého holiče se za Brity táhne už celá staletí. Po válce si Toddova pověst začala žít vlastním životem. Holiči, co se dřív za to spojení styděli, v něm najednou zavětřili geniální reklamu. Teď visí Toddovi portréty v holičstvích po celé Británii, hospody se jmenují po něm a zákazníci si s úsměvem objednávají masové bochánky paní Lovetové. Sweeney Todd přestal být fikcí. Stal se zrcadlem našeho strachu a symbolem toho, jak ostře může říznout břitva. Tenhle démon z Fleet Street je nesmrtelný. Určitě o něm ještě uslyšíme, protože jeho jevištěm zůstává Fleet Street.